Ahora la de Tabi. Taky jsem členem komunity Facebook a viděl jsem tam teď příspěvek, kde vlastně, možná jste to taky viděli, kde nějaký těžerské společnosti využívají drony k hledání různých nálezišť a tak. A tam bylo, že vlastně nějak jeden druh orla tyhle drony sundává. Normálně bezkonkurenčně, bez otázek, neptá se, sundá ho. A už jich jsem dal asi 6 nebo 8 prej, tak to mě potěšilo. Dobře, orle. Thank you.
таких квітів, що на могилі немає. Tak jo, konečně jsme se dočkali konce. Takže pak party může začít. To ne, jsi dobrý. Ještě přijde. Tak já zahraju poslední písničku. Možná. Možná, že vám ji zahraju. Se mi to povede. Já nevím, proč ty bubny byla být tak těžký. Bo jenom nemám sílu. Písnička se jmenuje Call of the Earth, jako volání země. Thank you.
Tak přátelé, teď si můžeme dát maličkou pauzu a pak to tady pak můžeme rozjet ještě na nástroji. A Láďa ještě tady chtěl něco říct, ještě vám si vás chvíl posvětit. Co se tady ještě něco děje? Já jsem chtěl ještě říct, že na prosinec byla objednaná Adéla. Jedna z nejlepších saxofonistek v České republice a nějak jsme to zdrželi a ten program byl trošku jiný a nakonec byla soutěž o nejlepší saxofonistu v České republice a ona to vyhrála. Takže ten program se přesouvá na leden a už se těší, až tady bude. A bude tady koncert, už je to domluvené? Už je to všechno slíbené. A kdy to tady bude? V lednu a ještě se to musí upřesnit všechno. Jakože datum ještě není, jo. Tak to už asi tak. Tak to se těšíme, až to bude.